Několik tipů. Pokud jste tuto knihu dočetli až sem a nepovažujete mě za šílence, jestli se ptáte, co konkrétně tedy můžete udělat proti novému světovému řádu iluminátů a pro sebe, zemi a své bližní. Než vyrazíte na cestu, chtěl bych vám dát krátký seznam s podněty a myšlenkovými impulzy. Tento seznam si nedělá nároky na úplnost a určitě si k němu doplňte nové myšlenky, návrhy a vynálezy. Tak často, jak je to možné, používejte peníze v hotovosti a vyhýbejte se využívání platebních či kreditních karet. Nepůjčujte si u bank peníze, namísto do fiktivních investujte do skutečných hodnot, poskytujte osobě na internetu jen naprosto nezbytné minimální množství údajů. Mikrovlnné trouby jsou dobře uspůsobené k tomu, aby zničily nežádoucí RFID čipy, jejich záření však ničí vše a proto bychom je v žádném případě neměli používat na přípravu jídla. Podporujte regionální iniciativy, tam máte lepší přehled Go Local. Dbejte na svou výživu, kupujte pokud možno místní výrobky nejlépe v biokvalitě a přímo od zemědělců. Pouze pokud víte, odkud jídlo pochází, víte také, co máte skutečně na talíři a co se pak dostane do vašeho těla. Podporujte drobné zemědělce, nejlépe ty, kteří se drží pravidel bioprodukce. Od těchto lidí se můžeme naučit více než ze všech knih, škol a univerzit dohromady. Jeste co nejméně masa, výrazně tak prospějete životnímu prostředí, zvířatům i vlastnímu zdraví. Zvlášť dbejte na čistou zdravou vodu a opravdovou sůl. V této souvislosti vám doporučuji, abyste si vyslechli přednášky Petra Ferrery Voda a sůl, lze je nalézt na internetu. Vyhýbejte se jodu a fluoru v soli, stejně jako všem kyselým nápojům v hliníkových plechovkách a také hliníku v deodorantech. Mějte doma zásoby jídla a pití na jeden týden. Popřemýšlejte, co by se stalo, kdyby vypadl na několik dní proud, nepodstatné z jakých důvodů. Kdo se chce připravit na skutečně extrémní případ a chce hrát na jistotu, více informací nalezne například zde www.verzogungspakete.de, na stránce je e-shop, přes který si můžete objednat balíčky se základní výbavou pro přežití. Kromě semen obsahují také nezbytné nejnutnější nástroje pro získání potravy vlastními silami. Věnujte se sportu, meditaci, józe nebo tai chi. Nejlépe všem jmenovaným aktivitám. Nedůvěřujte slepě klasické medicíně. Případně nemoci si vyžádejte názor několika různých a také různě zaměřených lékařů. Mnohé nemocnice mají kvóty pro počet lůžek, které jim předepisují, kolik postelí během jednoho měsíce obsadit. Následkem toho se často téměř zdravým pacientům provádí závažné zákroky, ale také se naopak nemocní příliš brzy propouštějí, protože jiní pacienti možná přinesou vyšší zisk. O svém těle a zdraví se snažte získávat co nejvíce informací. Vědění znamená moc. Podělte se o své vědomosti s dalšími lidmi, bez poučování nebo dotěrnosti. Otevřených, zaujatých lidí je více, než si často myslíme. Na všechno se ptejte a nedůvěřujte slepě žádným výpovědím a svědectvím. Ani těm mým, udělejte si vlastní názor, naslouchejte svému břichu a pozorujte zevrubně své okolí. Hloupé otázky neexistují, pouze hloupé odpovědi. Neustále si pokládejte otázku, komu to prospěje. Svých místních politiků se ptejte na všechno, co vás zajímá. Buďte nepohodlní, je to vaše svaté právo. Vydáváte peníze na výplaty svých starostů a všech poslanců v regionu i ve státě. Tito lidé jsou povinni se vám zodpovídat. Proměňte to ve svůj zvyk. Pokud vám někdo něco nedokáže snadno a srozumitelně vysvětlit, potom buď nemá tušení, o čem hovoří, nebo něco skrývá. Nepochybujte o sobě. Rozšiřujte radost a lásku.